U Poseidonova chrámu se totiž moje jízdní dráha skřížila s plavební dráhou pirátské La Grace, kam jsem se bez váhání přihlásil, co by kadet. Tenhle nedávno dokončený dvojstěžník jsem zastihl před jeho podzimní poutí do Karibiku, na kterou se chystal pod velením ku podivu dvounohého kapitána Pepy Dvorského. No, my jsme vlastně načuchali takovou úžasnou atmosféru na závodě historických lodí Talship Race, který se jde každý rok, a tam jsme prostě si řekli, že je škoda, že Česká republika takovouhle školní loď nemá, tak jsme si řekli, že ji prostě postavíme. Jenže o tom, jak je daleko od klukovských snů k jejich naplnění, bych zrovna já mohl vyprávět do aleluja. Myslím si, že jsou dvě cesty. Jo. Jedna cesta jsou peníze, a to bohužel teda nebyl náš případ. A pak je druhá cesta, a to je strašné množství kamarádů. Takže my jsme to vlastně vyřešili tak, že jsme založili jachetní klub a během 2-3 měsíců nás bylo 300 a dohodli jsme se, že prostě společně budeme pracovat a stavět loď a pak se budeme společně plavit. Tak to vlastně celý vzniklo. Dlužno dodat, že loď se stavěla v Egyptě, takže kdo hodlal přiložit ruku k dílu, musel tam. Tak já si myslím, že Češi jsou úžasní, jednak jako jsou šikovní a jednak je baví dělat něco výjimečného a něco bláznivého. Takže prostě jeli prostě do Egypta a místo, aby se váleli v hotelu, tak prostě vzali ty teslice a dělali s náma ty dřeva. No. Jezdili pracovat zadarmo, což bylo úžasné v dnešní době, v této těžce kapitalistické době udělat takovýhle socialistický projekt. Že? Tady jsou vidět detaily jednotlivé části lodě, tak jak se stahovaly ty lana, jak se stavěly na sebe ty ráhna. A celý to trvalo jak dlouho? No, celková stavba trvala 2 roky, ale předcházelo tomu ještě nějaký roky schánění plánů a schánění peněz a vůbec tak jako organizačně řádově 5 let. Čekal bych, že se loď bude jmenovat Gustav Fučíková, nebo Masaryk, nebo Palacký, a ona se jmenuje La Grace. Proč pa? No, nebylo to tak úplně snadný. My jsme trošku chtěli českou loď a stavět třeba Santa Mariu nebo takovýhle lodě, to je pro Čecha skoro potupný. A tak jsme malinko zahledali český historii a zjistili jsme, že skutečně existovalo jedno jméno námořního kapitána, a tím byl Augustin Heřman. Augustin Heřman byl sice emigrant český, ale byl to majitel lodi La Grace. On vlastně vystudoval námořnický řemeslo u západoindické společnosti, a protože to bylo to 17. století, tak samozřejmě to byla cesta, kdy se jezdilo do Karibiku. A v Karibiku bylo spousta komodit, které se dalo dovážet, indigo, tabák a třtina a tak dál. No, takže on vlastně začínal jako slušný obchodník, dovážel do Evropy tyhle ty věci, a postupem času tak maličko přišel na to, že to pirátství vynáší víc, no a tak tu obchodní loď La Grace předělal na pirátskou loď, a to je tak ten krásný příběh, který nás na tom natchnul, no a skončila La Grace jako pirátská loď. Kromě stálých členů posádky se obvykle po palubě motává také pár neumětelů, tedy nás kadetů, které má na triku bocman Vicky. Já můžu kadety, co se plaví s námi, naučit starý námořnický řemeslo. Prostě můžu naučit, jak tady tahat za ty špagáty, jak vytrimovat plachty, jak stojet tou lodí prostě plachtit. Jenomže život na moři, to nejsou jenom plachty, provazy nebo sušené tresky, ale taky a především vymýšlení různých legrácek a trefných přezdívek. Námořník bez přezdívky to snad ani není námořník. Já jsem během plavby získal přezdívku kadet Poblione, což italsky znamená... No, myslím, že na palubě jsme toho viděli až. Takže teď v doprovodu kapitánovi manželky Moniky vzhůru do podpalubí. Tak tohle je srdce naší lodi, kapitánská kajuta.
Z tohohle místa náš kapitán řídí chod celý lodi. Má tady kapitánský stolek, tady co u něho stojíš, má tu GPS navigaci, notebook a odsud se všechno řídí. A tohle, jak sami poznáte, je typická ubikace mužstva. Tak máme tady dvě kajuty pro kadety, pro posádku. Jedna je pro 8 členů, druhá pro 12. A pak tady máme 4 kajuty po 3 lidech. 12 a tohleto, takže celkem zhruba 30. Do těch 30 je to optimální. Každý, kdo prostě bude chtít se s náma plavit, tak si vždycky najde cestičku, jak se s náma plavit. Lidi z klubu budou mít zájem se prostě naučit takovou lodí plachtit a ty ostatní se s námi budou plavit a cestovat a plnit si možná svoje sny, protože já si myslím, že to není jenom náš sen. A škoda, že každý sen jednou skončí. Najednou je tu poslední den a s ním poslední hrneček kafe, poslední hrnec neoškrábaných brambor a za chvíli už La Grace pluje tam a já zas úplně jinam. Jenže tak už to mezi námi dobrodruhy chodí. Takže adios a dobrý vítr!